Ocenění talentům Královéhradecké kultury byla rozdána. Statutární město Hradec Králové poprvé ocenilo mladé umělce z řad dětí a mládeže do 18 let v loňském roce. Jak se i říká, že úspěch je 5% talentu a 95% dřiny, tak my bychom chtěli právě povzbudit děti v tom věku, kdy někdy se jim i do toho cvičení třeba na nástroj nechce nebo musí zdolávat různé překážky, když musí trénovat a není to už jenom o tom úspěchu na jevišti, ale i o té dřině, tak je chceme podpořit a chceme jim projevit nějakou takovou naší pozornost, že si vážíme jejich úsilí a aby jednou dosáhli takových těch špičkových výkonů. A ani to není o těch cenách, jako o prvních, druhých, třetích místech, ale o tom, aby věděli, že svým uměním pak rozdávají radost a my o tu radost stojíme. Druhý ročník ankety zcela ovládla Umělecká škola Střezina. Titulem Talent Královéhradecké kultury se pyšní hned čtyři žáci školy. Klára Novotná a Terezie Anna Rosívalová ve hře na kytaru i Petr Matyáš Cibulka z literárně dramatického oboru. Ocenění získal i písničkář Michal Horák, který je žákem literárně dramatického oboru Střeziny. Zuž Střezina bodovala i v kategorii souborů. Titul získal i akordeonový orchestr Safari. Výběr talentů provedla na základě návrhů vzešlých z ankety mezi kulturní veřejností, školami a občany města kulturní komise jako poradní orgán rady města.